Krásný den u tohle z toho speciálního videa, které má svůj příběh. No a tenhle příběh je o tom, jak jsem si chtěl na mapě Středočesko zajet nějakou linku, která jede přes hodně lesů, vod a strání. Takže jsem to zkoušel neprve s karosou z Buse Panely, která krásně fungovala směrem sem na Jablonou, ale která naprosto odmítala fungovat ve směru opačném, tedy z Neveklova do Benešova. Takže jsem bloumal a pak jsem zjistil, že bude nadrbnutý hov soubor, který z nějakého důvodu Benešov terminál sice zobrazuje správně, ale cestující na to totálně kašlou. Příkladem budíš aktuální stav v autobuse, mám tady dva cestující, oba si kupovali jízdenky, takže s Mercedes-Benzkou o 530 by mě linka fungovat měla. Ostatně to uvidíme. Jak už jsem říkal, já jsem si to chtěl zajet hlavně proto, že se potřebuji trošku uklidnit a prý k tomu zelená barva přispívá. Tak se na to podíváme. Neveklov, Jablonná. Příští zastávka Neveklov, Jablonka. Zastávka na znamení. Samozřejmě, jak jsem hledal ten fungující autobus, tak došlo k tomu, že budeme mít automatické hlášení, což není úplně dobrý. Tak uvidíme, jak to bude fungovat. Přiznám se, že už jsem neměl sílu dál hledat. My se budeme pohybovat po silnicích Středočeského kraje, které za dob hejtmana pana Ráta opravdu ty silnice na Středočeském kraji vypadaly tak, jak tady vidíte. To znamená buď to díraté nebo bez střední dělící čáry. Střední dělící čára tady není z toho důvodu, že tady prostě oficiálně se všemi rezervami nejde nacpat oficiální dva pruhy. Což se pozná tehdy, když jedou proti sobě dva autobusy. A tím pádem se musí různě vyhýbat. Tak co to bude, šéf? Jednu přestupní, prosím. Děkuju. Jako ty karasy mi mlzí, no, ale není řešení. Jak bude tam prostě Buse Panel, Neveklov, tak to prostě odmítalo cestující. Ani přišel na zastávku. Kelce, zastávka na znamení. A když tu a tam něco bylo vidět, když cestující stál, tak mě úplně odmítal. A je takhle dlouhou linku, celých 40 minut. Tak to je trošku na paličku. Co to je tohle? Jízda. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Samozřejmě to má tu nevýhodu, že mimo cestující nebudou děkovat za každý hrbal. Dobré ránko. Takže Neveklov, Kelce. Jeden přestupní lístek. Díky. Zrovna přemýšlím, jestli tenhle ten český dubbing znám.
Mělice. Tak budeme trošku předstírem, takže do Mělice. Budeme trošku dřív. Akorát problém s Mělicema je, že tady je několikero brezílinek. Takže si budeme se dát pozor, až uvidíme dvě rozdílné šipky s číslicemi 755. Ještě já víc ještě něco platu, takže si zkontrolujeme jízdní řád za chvilku. Tak snad před každou vsí mývají ty vesty zatáčky. Jako kdyby se stavit celé silnice nedokázali trefit. Z vesnice do vesnice napřímo. A samozřejmě ten důvod je trošku jiný. Dobrý ráno. Tak pan má viditelně průkazku. A to bude protovat jen pomalinku dál. Já jsem schrypěl na ten jízdní řád, sakryš. No a to je právě ta ukázka toho, jak jsem trošku roztěkaný. Neveklov, Bělice. Příští zastávka Neveklov, Blažim, rozcestí Chlum. Zastávka na znamení. No a to právě pletu, protože až teďko budeme mít přerušel šipek. Jednu šanci udělat čelem vzad. No, musím se chvíli počkat na nějakou další šipečku. Měla přijít lesíčku. Chvíli by měla přijít, no, když to přežilo. Tady, no, to je mančo. To je právě problém, takže už vidíme zastávku před sebou, ale Auxi mi správně říká, že mám ještě 800 metrů. No, tak to auto, co před náma zmizlo, to bylo taky hezký. Hlavně překvapila, protože na tomhle místě jsem si ji všiml poprvé. A co už, tak. Takže my tentokrát máme zajížku nejenom do Blažimi, ale i na to rozcestí Chlum. Na to rozcestí Chlum pojedeme dvakrát poměrně rychle za sebou, protože tady tudy pojedeme i zpátky. Takže si klidně prohlížíte jenom jednu stranu mapy, respektive jednu stranu cesty. Když budete držet i při cestě zpátky, tak vidíte vlastně celou místní krajinu. Tak já musím jako už trošku bystřit, protože tady tato zatáčkou už je ta rozcestníková zastávka. No, co pak?
ráno. Jednu nepřestupní, prosím. Děkuju. Já si snad zapnu kasu. To zašlo, zašlo mi to lákat prodávat. No a teď tady právě, už tady máme odbočku na Blažim, kterou jsme mohli jet, ale tady se bude pracovat zpátky. Takže tady bude úsek, který uvidíme jenom jednou. Nevyklov, Blažim, rozcestí Chlum, zastávka na znamení. Tady je taková nenápadná šipka, blíží se odbočka. Blažim. Protože to Blažim je se dá zajet. Křižovatkou je teda tady těsně. A bohužel trošku hloupě v zatáčce. Tak, paráda. Ale jsme varováni na tom, že tam tady chodí chodci. Naprosto různě, ba až hrůzně. Asi nesprávnou stranou trefu na zastávku. Aha. Tak kucí se pohli a pak to vzdali. No tak jako mládenci, asi s váma jako tady hrát nebudu, vy jste totiž měli stát podle mě na úplně jiný zastávce. A to tady na této straně. Vezete lidi! To je neuvěřitelný! Jste řidičák vyhrál nebo co? Chlapci se vztekají. Neveklov, Blažim. Příští zastávka. Tady máme, se musím dát bacha, co máme za příští zastávku. Zastávka na znamení. Takže 755 tady jezdí taky různě klikatě v různých verzích. Ale máme verzi, které se teda vracíme. A to já jsem s vás asi zpratl. Takže se vracíme po stejné cestě. Takže jsme asi nemuseli, co jsme mohli jít tou... Ups. Tou odbočkou. Teď jsem spletl sám sebe, no, takže to dopadlo tak, a to dopadlo. Ale už se hýbeme. Myslím, že na tady mohli v klidu vjet. Tak stihl nám přibídíme za zastávku. Nestihl. Křižovatky ta byla úplně jasná. I ten tvar byl poměrně jasný. A celé hrka naznačující, že by jsme nemuseli být na hlavní. No a taky nejsme. Tak výstup nemáme a nástup taky nevidím. Tak jedeme. Bělice, rozcestí, zastávka... Byli takový hrboli, až se mi rozvěcuje myš. Zastávka, neveklo, rozcestí, nouze, zastávka na znamení. Jo, totiž na volantu zapotej feedback. A díky tomu tam ještě tam občas problikne, protože se to zatřese celým stolem. Tady je, počkej, nejá, bezpečí. Oh, yo.
tramvaj. Tady jíst rohlík v autobuse, tak jsem si sám ukousnul další sousto. Přitom. Které nemají své vlastní samosprávné vedení. Co je to samospráva, tak to se dozvíte. U nějakou občanské nauky typicky to bývalo někdy po 6. ročníku. Základní školy mezi 6. a 8. Samospráva a státní správa. Takže tyhle ty obce jsme projeli, neměli vlastní vedení. A tady straní, tady volby proběhly, takže je to samostatná obec, která má svoji vlastní samosprávu. A ta určila, že zastávka ve Straném bude až na konci vsi. Takhle to má svoje pro proti, protože tady to nejde nějak moc někam narvat. Si musíme říct, se prostě muselo ukousnout někomu kus zahrady. A to je vždycky problém. Tak, kam je ta zastávka? Já mám na dětí 2 minuty, tak už to ani moc nehoním. A co tady houpe, tak nebudu riskovat nějaké další problémy. A nic. Takže další průkazka. A můžeme pokračovat. To Neveklova. Já si na ten název musím dát pozor. Strany. Příští zastávka. Strany. Rozcestí. Zastávka na znamení. Existuje v Čechách obec, která se jmenuje Nevelkov. Takže přirozený k ale. A samozřejmě tu obec znám, proto to o ní mluvím. Ale ještě tady budu mít jednu zastávku patřící pod Straný. Já ne, není řečeno, kam to rozcestí vede. Stavka je v podstatě v křižovatce, když to přeženu. Nebo respektive těsně u lince za křižovatkou, tak je to poměrně jasný. Takže tady by se dalo vystupovat z nějaké linky, která do Straného nejede a dojít si to pěšky. Nebo nějaký přístup mezi linkami by se tady mohlo dělat. Tak, tady zkontrolujeme. Samozřejmě jsem si vzal faceliftovaný Mercedes-Benz, což ale znamená, že tady typicky bývá zapnutý ten právě ten middle. Musela bych jednu přestupní jízdenku. Díky. Tak se nastupuje jenom prostřední. Respektuje bych se hodně snažil na to. Cesty Cínaru. To už jsme mnoha jiných zkoušeli. Rozcestí. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Strany. Ale to není. Převnice. To není ten důvod. Opětovně jedna výzka, která nemá svoji samosprávu, tedy Převnice.
nikoho. Zastávka není na znamení, takže jsme tady neměli zastavit. Já otevřím dveře z toho důvodu, aby se nevynulovala hlášení, abych to musel mačkat ručně. A už jsme otevřeli za námi krásnou hlavu. Mít relativně delší úsek bez zastávky. Já teď u kopečka, takže se ani moc autobus se nechce jít do rychlosti. Takže ke všemu se něco načítá. Ale jo, je to tak. Nám se asi neozvalo hlášení, co? Strany Břevnice. Příští zastávka Nevetlov. To je nějaká technická hrubice. Místo, o které mluvíme. No a zastávka na Veklov, kromě toho, že bude mít výstup, tak to bude znamenat taky to, že budeme dělat čelem vzad. Neskočili jsme na obrovník, tak jsme neskutečně dobrý v tom případě. Zdravíčko. Dobrý den. Počkáme, až se to trošku vystříbří. Prosila bych nepřestupní jízdenku. Děkuji pěkně. Jednu nepřestupní. Díky. S dvojistovkou na mě, no hezký. Naštěstí jsme si něco nabrali do kasy. Takže bylo z čeho jít vrátit. Čas mají i řidiči problémy. A vůbec se jim nedivím. Protože když se začínají s kasou, kde mají jenom kováky, šlo na ráno a všichni na ně chodí s dvojistovkama na lince, kde je stojí jízdenka nejvíc 50 korun. No, tak ty drobní se docela vyčerpají. Když pak musíte vracet třeba 10-10 korun, no, abyste dokázali vrátit na stovku. Tady se tam trošku větší nájezd. Vychytáme úrovníky. Máme vyhlášený chvojínek, takže... Takže tam to jedem. No a tady ten úsek jsme jezdili relativně často. No,
pokud v takovou neuhnul chvíli, tak jsme tady spašili auta a ty zpomalili úplně zcela. Tak chvínek je tady ta osrna tady tohle vlevo. Takže narazíme na správnou stávku. Pají máme tamhle. No a v podstatě to zase se před křižovatkou. Takhle nemám výstup ani nástup, takže jedem dál. Chvojínek, rozcestí. Zastávka na znamení. Příští zastávka Nebeklov, Neštětice, rozcestí. Zastávka na znamení. To je to skoro jako statek. Jako malý zámek, možná lovecký. Možná je to tak jako trošku bují. No a ještě mi co je, to je celo tady blízko. Tady mi tak napoj bývá, ale tentokrát... Je tam. Bez to lidi, nemohl bys mě trošku slušně. Zastávka na zemí. Zastávka Nebeklo. Pokrát ten mladý byl zase maskovaný. Zastávka na znamení. Takže prodám zubky. Asi na kredika se netroufnu. Možná tam schovaný je. Nebeklov, rozcestí Černý Kovic. Zastávka na znamení. Příští zastávka Nebeklov. Má cenu spěchat z úplně hrbové. Jiný, protože tady končí úsek, který byl opravený. Tak takhle zvláště předělám. Tak se mnou se trošku vystřit. Jest. Nebeklov, Přibyšice. Příští zastávka Václavice, Vatěkov, Pod Chlumem. Zastávka na znamení. Co mám odhlášeno navíc. Ale už sedí nápis, jak na IBISu, tak i v mém případě nebude v řádku. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Takže to máme relativně rovně. Ale já si přece jenom muset o jednu soudnout. Dělal správně. Nebeklov, Přibyšice. Příští zastávka Václavice, Vatěkov, Pod Chlumem. Zastávka na znamení. Dobré. Pravíčku. Takže si počkáme, jestli dojde až k nám. Prosila bych jednu přestupní jízdenku. Celodenní jízdenku, prosím. Díkec. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Trošku jsme se tím prodali udrželi. Máme aktuálně 12 cestujících, kteří s námi přejdou pásmo. Tady je právě problém v tom, že to hlášení o změně pásma se muselo nahrát do jména stanice. Uživatel autobusu, tedy hráč, s tím neměl problém, právě autobus, který hlásí automaticky. To je neuvěřitelný! Jste řidičák vyhrál nebo co? No, pán má v oblivě lotery, ale na druhou stranu se mu nedivím, protože se to se profrčilo zbytečně rychle. Přemýšlíme to nad tou zastávkou Pod Chlumem. Mimo jiný, protože tady je taková křižovatka. Se může stát ledacos. Ale
už to zase asi něco opravná je, ale zase není nalajnovaná. No právě, bylo málo peněz, tak se opravovali na ty nejhorší místa. A ty, které byly méně horší, se naopak staly mezi tím horšími a nejhoršími. No prostě parádička, tady je krásné místo na parkování pro houbaře. Václavice, Vatěkov, pod Chlumem. Zastávka na znamení. Příští zastávka Václavice, Vatěkov. Když jsme nestavili, jdeme trošku na čekání. Že takhle vychází FOMSy. Tak, skutečně už nám to načítá Benešov. Podle toho, co mi vyvádí počítač. A ten je ještě brzy. Tak, teď je 40, tak už ho zpomalíme teda. Takže ještě 8 minutek. Jednu jízdenku, prosím. Pěkně děkuju. Jeden přestupní lístek. No, pak. Díky. Vědom, že jsem potkal cestujícího, který chtěl barevný lístek a nechtěl lístek z tiskárny. Václavice, Vatěkov. Příští zastávka Václavice, Vatěkov, rozcestí. Zastávka na znamení. Dobrý den. Zdravíčko. Celodenní jízdenku, prosím.
Děkuji pěkně. Celodenní lístek, prosím. Děkuji. Aha, to je přesně ono. Děkuji, nám přišly dvě dvojistovky. A už mi došly papírové stovky. Když jsem tam vracel celkový 50. No. Vyšlo to tak, tak. Benešov, Konopiště. Zastávka na znamení. Příští zastávka Benešov, Konopiště. Tak poslední zastávka na cestě. Přestup předtím, než jdeme až na terminál. Tak, máme 50, 50 to zhruba máme. A už máme 30, musím zpomalit ještě víc. Držet. Tak. No já to mám jako těm stejcím autům, protože když se začne vyjíbat, tak už pak trošku jízdáte proti směr. A to vznikají nebezpečné situace, zvlášť když se vyjíbáte zbytečně moc. Tak, ale tady je křižovatka a tím pádem nám 30 skončila, protože se nám tady nezopakovala. Tak se pojďme posadit podívat se vnějšku na autobus. Zelené. A když jdu do lokace předu, tak je můžu vydávat za nějakou jednou reklamu. Dobrý ráno. Díky. Celodenní jízdenku, prosím. Děkuji pěkně. Přestupní jízdenku. Ups, co pak, ale to tady zase. Lístek. Záhada. Díky. Prosila bych nepřestupní jízdenku. Jo, počkejte, tady se bude udělaný ten... ta chyba, že říká přestupní a že chce nepřestupní. Jo. To znamená, že je to stejný překlad jako je v Havířově. Nebo hodně podobný. Benešov, Konopišská. Příští zastávka Benešov, terminál. No, to je ten most nad železničním trakt tady v Benešově. Ten tady je i v reálu. Ano, je to takhle zvláštně udělaný. Ty panové tady nemusí být na této koridorové trati, nemusí být přejezd, aby to bylo pořád zavřený, protože tady má Benešovské nádraží i nějaký kolej navíc ještě. Takže tak. My jsme doma, vidím Benešovský autosák. A možná tady vidím tenhle ten nešťastný nájezd. Není úplně stop pro domyšlený. Tak
dáme na 15 rychle výstup. Já se s vámi loučím, snad se vám tady zda aspoň trošičku líbila. Přeji vám krásný zbytek dne a snad někdy příště se na viděnou. No a jsme krásně, furt to bylo s mírným nadětím, takže super.